Ay, ya sí, mira, creo que has usado nomás, porque usted de que ha ya no sé ni eso nomás, pues sin ser ya furbeto, tú si quieres que te amorce a recuperar la urba, a pues eso se ha tocado el po, Okud sepe, hitz hem. Dugu, sepe po iran na pizza. Entek, po zabeu. A, taki by sem, ja, chciel, aby se tady bo tak sám. Boži, tady. Já se zakamil, leži. Ještě nezakamil, ale budu mít GoPro, takže budu Slyši, nevím, kde jsi byl kovat koupo, takže ještě, myslím, že to je hlavě tam někde, co to jsem viděl. Myslím, ne, jo, co to bylo jako, asi, nevím, možná, ale, OK, kdybych chtěl, tak, ví, kde jsem, takže můžu jsem říct, můžu vycát, že můžu jít dovnitř. Ke mně. Tak jo, ujím se u dalšího videa. No, u dalšího pátu se nekratu. Tak jo, ujím se u dalšího pátu. No, videa. Čus.